Kapverdské ostrovy, nádherná destinace v Atlantském oceánu známá svými písečnými plážemi a bohatou kulturou, se mohou nyní pochlubit dalším významným úspěchem oficiálním vyhlášením země jako území bez malárie. Tato zpráva přináší úlevu a radost nejen místním obyvatelům, ale také cestovatelům, kteří nyní mohou plánovat svou návštěvu s menší obavou o své zdraví. V minulosti byly Kapverdy, stejně jako mnohé jiné africké země, postiženy malárií, ale díky intenzivním snahám o její vymýcení a zlepšení zdravotní infrastruktury se podařilo od roku 2017 nezaznamenat žádný nový případ. Světová zdravotnická organizace oficiálně potvrdila tento úspěch a Kapverdy se tak staly čtvrtou africkou zemí, která malárii eliminovala. Pro cestovatele to znamená, že riziko nákazy malárií je na Kapverdách nyní minimální, a to díky systémovému dohledu a mapování možných hnízdišť komárů a díky poskytování bezplatné léčby a testování pro všechny nově příchozí. Přesto je důležité si uvědomit, že Kapverdy, stejně jako jakékoliv jiné tropické destinace, stále mohou hostit jiné komárem přenášené nemoci, jako je dengue. Pokud plánujete návštěvu Kapverd, doporučuje se dodržovat následující bezpečnostní opatření. Používejte repelenty proti komárům, obzvláště v době, kdy jsou komáři nejaktivnější, tedy za soumraku a úsvitu. Spěte pod moskytiérou, pokud budete ubytováni v místech, kde by mohli být komáři přítomní. Oblečte si světlé barvy a dlouhé rukávy a nohavice, abyste minimalizovali expozici pokožky. Ujistěte se, že váš ubytovací prostor je vybaven ochrannými síťkami proti hmyzu. Sledujte aktualizace a doporučení místních zdravotnických úřadů. Díky snížení rizika malárie se Kapverdy stávají ještě atraktivnější destinací pro turisty hledající bezpečnou a zážitkovou dovolenou. Ostrovy nabízejí širokou škálu aktivit od pohody na pláži přes prozkoumávání místní kultury až po dobrodružství v podobě turistiky či vodních sportů. Vláda a lidé Kapverd se mohou právem pyšnit svým úspěchem v boji proti malárii, a to nejen prospívá zdraví obyvatel, ale také přispívá k lepšímu vnímání země v mezinárodním měřítku. Bez ohledu na to, že Kapverdy byly prohlášeny za bez malárie, je důležité nezapomínat na obecná cestovní doporučení a opatření pro udržení dobrého zdraví při cestování do jakékoliv zahraniční destinace.